Ty vole, Patriku! Mě zaskočil drobek. Ty provítali! Ne, já mě zaskočil drobek, vole. Vole. Letá, vole. On tu kašle! Ne. Tu kašle! Všichni vás vítáme u dalšího videa. Je tady dneska Vojtík a Páťa se mnou. A dneska si dáme takovou karanténovou challenge. Karantan. Karantan, ty vole. Vojta nám skočí na nákup, každý má budget 100, protože jsou těžký časy a moc se nevyděláváte v této blbý době. Takže každý nakoupí za kilo. No a jsem zvědavý, co nakoupí. My napíšeme seznam, Vojta skočí nakoupit, protože je na to připravený. A vlastně, tak běž. Běž na to. Než Vojta přijde, tak my tady máme takovou reklamní vsuvku. Sponzorem dnešního videa je World of Warships. Jedinečná free-to-play hra, která nabízí přes 200 upgradeovatelných lodí, a to od torpédoborců až k letadlovým křižníkům. Říkáte, že hru neznáte? Tak to je pro vás dobrá zpráva, protože pro nové hráče tu mám starter pack v hodnotě 25 eur. Stačí při registraci vyplnit bonusový kód BOOM a dostanete od nás 200 dublónů, dvě lodě St. Louis a prémiovou loď Emden, 20x kamufláž Restless Fire, 2,5 milionu kreditů a prémiové členství na 7 dní. Takže stahujte, vyberte si svoji kocápku a vzhůru do bitvy. No a málo bych zapomněl lidi, my jsme nedávno s Martinem Rotou a White Rabbitem natáčeli ve spolupráci s Heurékou dvě takový vtipný videa v rámci představení produktu roku. A už jsem mokrej. Pro ty z vás, kteří nevědí, co to je produkt roku, tak je to stránka od Heuréky, kde v různých kategoriích najdete ty nejoblíbenější a nejprodávanější produkty za rok 2019. No a my jsme s klukama na tohleto téma točili takový dvě vtipný videa a pokud by vás to zajímalo, tak je najdete tady v infokartách a v popisku videa. A pokud vás to zabaví, tak dejte určitě Heuréce odběr, ať vám podobné hovadiny neutečou. Dobrý, může si Peťa hrát ven? Chceš se půjde horina? Tak tady to je. Kluci, tak děkujem. Máme tu nákupy, podle toho, co jsme si každý vybrali. A teď ještě si každý vybere randomně, takže může třeba vařit ten svůj, že jo, ale nemusí. Kdo má nejdelší sirku, tak vybírá první. Já mám fakt nejdelší. No, fakt máte nejdelší. Pějte, já mám kratší. Ale máš, dobrý. No, tak si vyberte, co budete vařit, kluci. Nemusí tohle. Doufám, že tam bude takový na tvojí. To píči to asi nepevný. To píči, já jsem si... Jo, já ho mám, ty vole! Chápeš, že jsem si zapisal? Já mám ten svůj! No, jsi tak... Já mám tady píči, já mám tady ten svůj! On bude nejvíc píči, no, ne, my to bude po něm jíst, vole. Styl! Takže máme retro týden, takže jsem koupil návrat do 70. let. Americký tlustvých let. Tak, jinak Vojta překročil o 10 korun tu cenu. Protože jsi bral Bonduel, ty prase. Rotterdam, sorry. Prostalecké uzeniny, Rotterdam. Ty vole, to je babišovka. Jo, já bych... Andrejo, co jsi to koupil? Komunistický salám, co? Imperialistická kukuřice. Za korunu 15, jedno typu. To je to největší hovno ze všech, protože jsem chtěl být zmrt a dát to někomu jinému. A jsem si to... Party. Nejlepší party, co můžete sehnat. Debre... Bez Andreje. Bez Andreje, no buď to. Ne. Pak tady mám 4 vole čínský polívky, kámo. Surej mi ty činky. To už bych tam nechtěl. To je moje specialita, co já jsem si vždycky dělal, víš. Clever, kukuřici. Když jste clever, tak už jíte 15 korun. Tymian, protože koření tu nikdo z vás nemá, ale je to divný. A my jsme říkali, že nemusíme kupovat. Jo, a tak ty nebyl hlupákem. A svou budeš teď. Nechal by se. Noky, ty pouševický noků, smetana, to je dobrý, asi ho normální řízky. Akci 45 korun ze 120, kámo, dobře ty. 120 za kilo, vole. Jo. Jo, ty debile. A ty lidi, ježiš, youtuberi, vaří ty vole. Takhle jeden česnek.
To je všechno? Jo. Tak asi začne Vojta, ne? Jo, jako nejlepší jaký. Jak se bude jmenovat tvůj pokrm? Se sandwich a la Vojta. Pomsta STB. Výherce dostane speciální cenu. Vojta to... teďko momentálně vaří pro nás dva s Petrem, my to budeme ochutnávat. A doufám, že si pochutnáme. Jako viděli jsme ingredience, tak si tím nejsem jistý, kamarád. Jak jsme se to učili? No jo, vlastně ty máš kulinářskou školu. Ne, nemám, školu, nemám, vole. Číšnická škola. Rok jsem dělal, prosím tě. No. A měli jsme to spojený s gastronomí. Učili se kraje cibule tam. No, kraješ to jak já, takže jak kripl. Musíš kloubama, kámo, a když máš prsty, jak si ho ufikneš, vole. Když máš kloubky, tak jedeš, jo. A hodil by se tomu německý marš, pust tam nějakej. Budeme hodnotit i servírování. Jo. Chuť a servírování, a to jestli nás sere, nebo ne. Vzhle, to jestli nás sere, že to všichni chcípneme. Utopíme tu sračku v oleji. Vojta přechází nám na hlavní chod. Už se to rozkrajuje. Zlatý hřepečera. Voní to? Ne. Je to kvalitní. Koro jasno až zataženo. Co jsi říkal, koro jasno? Koro jasno. To je takové porce, tak pro tři lidi. Lukáš, mohu ochutnat toto? No, tak jo. A teď řekneš mi, to je dobrý. No jo, ještě máš bonduel, kámo, co s tím? Ještě nevím. To je nejvíc, ty vole. Upřímně jde vidět, že Vojta má kvalitně rozpálenou plotínku, protože když si vzal, tak už se to smažlo. Co? Mám toho hodně, jako no. To je to hodně? Tomu je hodně. Cibulka, to by asi nejlepší ingredience z toho. Ovšem. Ale tyjo, já to vidím, že my si nakonec ještě pochutnáme. Kámo, my jsme vůbec nečekali, že tohle bude To je jaká Heinrichova pomsta toto. Vepřové hovězí maso 58%, pak je tam pitná voda, vepřová kůže, bramborový škrob, jedlá sůl. Ale aspoň jsem si nepřipravil jídlo, které je nad rámec mých kuchařských schopností. Ale ono se to nějak dělá. To jak když dáš, vole, random na free video, ono se to nějak udělá. A za stálého míchání zvolnali je medvány. Mňám. A Patrik, to budu jíst. Ono bych v životě si doma osal. Takhle na té kameře to vypadá docela hezky, taky barevný. Ani bych neřekl. Co já dělala bys jsi? No hlavně to podle mě bude sladký, ty vole, jak tam nalil tu kukuřici jistě. No to je dobře, ne? Jak schutí, chápeš? No to extra vanilka. Ale ještě kyselost lehce. Hele, Hershey Munek ví, jak se zvaří. No co je vůbec nejdůležitější, aby kuchař dělal vždycky? Ochutnával. Ale když víš, že to nechceš rád. Musíš ochutnat, jinak nezjistíš, že si to máš hotový, vole. Rozhodně to chce víc potřebovat. Každé jídlo musí mít svůj příběh. Dej ho tam, Vojto, ať ho cítíme. Patrik už žere, vole. Dobrou chuť. Kámo, je to asi jako ten hambák, co si dáš tady ve stánku, když jdeš, ty vole. Takže... Neurazí, neurazí to, ty vole, vůbec. To je docela v pohodě. Jo, no. Ta hořtice to zachraňuje. A trochu hůří se. To je dobrý jak hajzlo. Dá to jak hambáč z toho, no. Z okna prostě. Z okna hnusnýho. Přesně, když někde běžíš venku, je tam nějaký hlavý okno, a to se tam třeba dáš. Jako na to, že jsem to fakt vybral jako z prdele, ty vole. Tak dokonce se ty dá hrát. Tak to máš večeři, no. Poctivý domácí český jídlo, to fakt je tohle vaše typické jídlo české kuchyně? Ano, samozřejmě. Já jsem jí trošku blbě, ale to v pohodě. Jako večeře v karanténě, apokalypse, když nejsou lové. Moc dobrý. Jako hodně ta kukuřice, ta hostice je tam hodně výrazná, jo. Ale nevadí to. Ona má přebít tu pachuť toho salámu. To no, ne, to se povedlo. To se povedlo krásně. No. Takže chuť 1-5 bodů, dal bych tomu do trojku bych ti dal. Já bych taky dal úplně v pohodě tu trojku. Takový průměrek dobrý. Ale já to vidím jako úplně takovýto. Bych dal tak 2 body, hele no. Jako tak světí. Se to rozpadalo. Jak bys chtěl servírovat toast. Hele, hele víš jak. Byl rozkrojený. Ne, takhle bys tam zapích akorát tu a už bys to rozpadlo. No právě proč byl rozkrojený, kurva.
Hele, takže za mě 5 bodů z 10. Nejvíc ty já dám 6 asi. Jo. Já si to dokážu představit jako takový to, jak jezdí to auto, je postižené, jak jezdí to auto, nebo někde stojí to auto, je to takový to servírování přímo z toho auta, že přijdeš k tomu okinku, přesně jak jezdí. Kolik stojí tady ten hambáč v tom modrém oknu? 4-5. No 50 kg. Ale kdybych tam měl zelí a lepší housku, tak nepoznám rozdíl skoro. Takže máš 12 bodů z 20, gratulujem. Máš to masný. Jenom takhle je koronavirus. Jo, sorry, já zapomněl. Pojďme si nohama. Tak, dámy a pánové. A teď jde vařit Páťa. Pojď Páťa. Nalej tam tu banku. It's ready. To je až pryč kundrfály. Co? Kundrfály. Co si myslíš, jak to dopadne, Vojto? Vzhledem k tomu, co jsem udělal já, tak asi mi nepřísluší úplně zatím hodnotit. Aspoň, ale bylo to aspoň dobrý. Aspoň budeme jíst maso, jako teďka, jo. Vypadá to pěkně. Doufám, že tam nenadspěš korunu z těch mradlavých prac. Já jsem si ty pracky na rozdíl od vás. Já jsem si je měl dvakrát, vole. Ale bez pmína. No. Vojto, ty jsi neumil po sobě hovna. No. Zkusím si jako tak nějak nakrajit česnek. Nebuď nervózní, máš času dost. Takhle ti ten širokáč přidává bradu hrozně, ty jak jsem u tebe. Díky. Patrik má správný hadry, on je to taková armádní kuchyně teď. No já se hodně jako držím toho barzonu, ty vole, teďka. Aby kluci přežili, jakoby. Je tam česneček to, protože česnek tomu dát dobrý šmrnc. Jako když pleská ženská. Smetánku. Jo, smetánku, Nebojíš se, že to skurví? Ne. Pokud dobře uvařím, tak bych dneska to viděl na vin. Tak uvidíme. Masterchef tě pohlídá. Díky, šéfe. Jak se to jmenuje ten pokrm? Kamšoty a la Patrik. To je všechno. Teď tam dáme tu zvláštní přílohu. Sam speš, vole. Nic, nic. Jenom mňamka, tak to tam dej víc. Tak co, bude to dobrý? Doufám, začnu ochutnávat, až to bude trošku hustší. Tak co, Houstone? Mám problém. Kalotek se mi něco hustí taky. Začíná to hrozně hezky vonět. Ale voní to fakt pěkně, tyhle. Dej tam hlavu, dělej. Tam máš čukat k jídlu, Vojto, ne k němu. Ty máš kolínsko. A on, co vojáčku, co jsi mi navařil? Potom tě vymr... Dej, že se teď zakáme a pak se hezky najíme. Kde je ta tvé hodnost? To tě strstá. Slom toho, už to tady houstne. Už to vypadá jak omáčka pomalu. Vypadá to jak moje omáčka domácí. Chybí tam taková speciální příchuť. Čuze. Já si myslím, že už to jako budeme mít dotojí. Vypadá to už jako, že to je. Takový pohodě jídlo. Z čeho by se člověk posílal na prdel. Ale potom to dají. Já to je těžký, mě počítají kámo. Má to být apokalyptika, ne? Tak tam nečekáš ty vole, že to bude asi nejlepší. Apokalyptika, ale jaká skupina, ne? Pustám něco. Kdyby jsem to měl při apokalypse, tak se posílal na prdel. Chápete, je to dobrý. A zvládne to vůbec ty nebyl. Kámo, to bychom zvládli vy podle mě, že jo? Asi jo, tohle. Takže jako to je v pohodě recept, tyhle. Dobře jsi vybral. Major, kam já jsem se přežral teď, ale. Je to moc dobrý, ale nevím co. Bože, tam má pizzu zmek. Dobrá, Vojto, jdeme hodnotit. Dal bych tomu 3 body, ale jsi to dělal ty. A dopadlo to dobře. Jeden. Tak dávám 4. Oh shit. Ale za to servírování tam jako není co, že jo. Takže 3 body za servírování, nějaký průměr. Takže ode mě 7 bodů. Děkuji. A to nechám dohromady na 6 bodech, 10. 13 bodů, gratuluji. Děkuji, děkuji. A teď... Lidi, já jdu točit a Vojta už to nedává. A žere tu pizzu, vole. Já jsem nepočítal s tím, že to bude poživatelný, ty naše výbory. Tady to je takovej můj recept, na který vlastně používám tohleto. Ale potřeboval jsem něco do kila, takže jsem nakoupil tyhle ty sračky ještě navíc. Uděláme si čínský polívky. Protože já z nich mám rád ty nudle. Tak jo. Nějak si ty freak out
Já taky, slíbil jsi mě ty zbrde. Ale kruci, na e-shopu www.e-shop.cz. Počkej, dám mám 10%. Už nás vyřadil stopety, vole. Jsou dobrý, ale sice to asi kraba vidělo jenom ty kombi. No nevidělo, kámo, nevidělo. Lisovaný maso ze zbytků ryb. Hlavy, ocasy, koule. Kurva. No já to nějak zkusím tam zakomponovat. Fuj, ty jsou hnusný. Víte, co nenávidím, když jdete si koupit třeba párky a řeknete, dám si dva párky a typka, páry nebo nožičky? A já do píči říkám, párky ne. Do prdele, proč bych řekl, že chci 8 párů, ne, že chci 16 párků, víš co? Já to žrát nebudu. A proč kladíš párky a tady dreháš co? Protože jsou lepší v celku. Dobře. Co? Má 50%, vole. No tak tam je dost masa, ne? Kristo, my jsme vždycky žrali u kámošky ty vole její nudle, co měla. No, no, to řešilo. Dáme tam jeden tenhle shit, aby se neřeklo. Hele, jak budu hudnat ty párky, v tom nevím, protože to jsem nikdy nedělal, ale to trošku prasárno. Já to dělám, až do toho hodím vejce, kámo, ty vejte je clever, kámo. No, proto jsem se vešel do kila, vole. Toto, kluci, vypadá jak totální sračka, ale doufám, že si hudnáte. Takže bude to polívka, nebo to pak předsedíš? No, je to voda tam vůbec nebude, já to pak hodím na pánev ještě. A se to připoluje, to tu beru bramrtka. Přesně tak. Tak tyhle nebudou dobrý, to se mi nepovedlo. Ale když si dobře umějete klobásu, teda když si dobře umějete pánev, tak se vám to nepřipálí ty sračky. Tady bude problém hustne. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Ochutnej to zatím, Vojto, jestli to je v pohodě. Jsem to připálil úplně debilně a roztrhal, ale když si to uděláte pomalu v celku, tak je to fakt dobrý jídlo tohleto. Dovršíme to hovno. A víš, co si myslím, že Vojta si šmá. Na všechno dejte kary, ať to něco chutná. Kary. Lidi, když dáte 10 000 lajků, tak uděláme další díl třeba za 2 týdny. Uděláme si to jako naši tradici. Příště můžeme nakoupit třeba za 2 kilča, tak máme víc godaje. My teď vám ukážeme, jak prostě žít jak bozy. Za kilo takovýhle jídlo. Kdo ti to dá, kámo, tohle? Nikdo. Tohle když někomu uvaříte, tak ten týpek nebude vědět. Prostě nebude čekat, že mu někdo něco taky uvaří. To je jako plus. Nečekáš, no. Ty sereš? Ne. Takže jsi dosral? Ne. Nekecej. Já nevím. Jak velký bylo to hovno? Já nevím. Dobře. Půjdeme se podívat, co pan Brunner uvařil? Ano. Nechceš to vidět. Vám, že si pochutnáte, dámy a páni. To nechutná špatně, protože to nechutná nějak. Je to ready, kluci. Pá to dobře. Dobrý, mě nedávej moc. A teď máš ještě hlad. Nemám. Zaručí víc bodů prostě, protože tam je smajlík. Tak, Vojtovi, když tam udělám hákon kroč, tak možná dostanu... Já tady cítím levárnu, hoši. Tak je to hezký. To je pro tebe, Vojto. Vypadá to jak ty trošku. Taky se mi z toho chce plejt, ne? Au. Taktik. Taktik, no. On taktizuje. Tady máte mňamku největší dneška. Je mi trošku blivně, to jsem tam vařil. Kde je ten smajlík? Ten tam ale byl z lásky. Vytratil se. Dobrou chuť. No, dobrou. Jak tě to nějaké sedělen krát? Teda to, co to má být. No, je to dobrý za mě. Tohle ten párek je dobrý. Hele, já jsem tohle dělal Kátě, když tu byla po druhý. Tohle to. Takže se s tomu nerozřešlo. Takže přišla znova. Takže to asi nebylo tak špatný. A trošku jsem se s tím dělal víc láskou než vám, víš co. Ale když ochutnáš ty tohle to, tak to je dobrý, víš co. Není to zlý, je to takový čínský hlava. Ochutnej ty krabí ty činky. No, když tak do nějaký pozůstateš. Možná tam něco, protože jsem nějak tak svařil k sobě, ale. Jo, to je ona. Jdeš do ní, ale vypadá sice jak to hovno, ale je to dobrý. Ty po rakovině, vole. To by nechodná tak rovně. Krabí tyčinka je docela pohodě. No tak to je to jediné, co byste měli hodnotit z toho jídla. A úplně si myslím, že to máme jistý. Hele, my jsme měli aspoň u kul týdne kukuřici, vole, že jí tam neměl.
A jestli to bude pokračovat, abych to mě dával Lukovi. Já už jsem takový přežraný docela. A to taky přežraný, ale není to úplně tak na píču, ne? Není, vole. Je to asi jak to Vojtovo, vole. Cože? Taky se tohle dá tam byla hořčice, jak to hutná stejně, vole. Ještě jo. Tak bolujte kuce. Je minus 6 z 10. Ten párek je tam úplně zbytečný popravdě. To byl experiment, který nevyšel, no. Je tam na hovno. Ten párek je tam na hovno. Kulice je dobrá. Ty zveš, jo? Já dávám. 5, to je dobrý. 5? Dobře, tak vzhled. Ty vole, 2 z 10. To je dobrý ještě. Počkej, to je z 5, jo? To je 2 z 5, jo. To je dobrý ještě. 2 z 5 a chuťově z 5. Jako, si myslím, že ty 4 z 5 to nemůžou být, takže použiju jenom 3, takže dohromady 5 bodů. Ty vole, 10 bodů, tak to se vám tam nevásrat. Já jsem prase, já to řeknu na ferochu, že jako já se žeru spoustu taky, věcí, ale jo? Nechal to. Ale kdybych měl... Takže upřímně, já bych to třeba v nějaký krizi sežral, nebo nic jiného, víš, to je v pohodě, jako měl bych s tím problém. Ne, to by. No ale vy jste prasata, tak bych pověděl, že jste mi dali 10 bodů z 20. Já taky si říkám, že... Takže jako, vy jste prostě popelnice, když jste tohle vzali jako průměrný. Ty vole, a co jsem tady vytvořil já, ty vole, já jsem dostal víc. A to bylo dobrý. Právě vole, co já dobřím. Kamaráde, tady máš hlavní výhru. Oh shit. Všem, že už se ti rozpálo. Jo! Ale jestli tam nebude dobrá hračka, tak dostáváš bičem. OK, takže Páťa vyhrál, gratulujeme mu. Bylo to dobrý, Páťo. Bylo to dobrý, Vojto. Jo, vlastně dobrý. A my se s váma loučíme a pokud chcete další díl, tak dejte aspoň 10 000 lajků. A ještě mám pro vás takový tip nakonec, který jsem dneska viděl na netu, jak si udělat roušku, pokud žádnou nemáte. Stačí si vzít tady starý fotový trencle. Tady jeden nepraný. Nejlíp. Víš co, ale ty se můžou otočit. Já už jsem jednou otáčel, protože jsem je nosil, takže už je nemůžu tolikrát otáčet. Takhle si je dáte, hele. Vezmete tu druhou část. Já si ji obtočím dokola, abych to měl vepřed. Kámo, a... Čekuj to, vole. Ty si děláš prdel. Kámo, a jste chráněný, ty vole. A jestli se nosil lidem předtím, tak máte ještě příjemnou vůni takhle pod nos. Tak se mějte krásně. A buďte zdraví. Jo. Dávejte na sebe pozor a nelezte na malosti roušky. Dělej, ne. Dám ti druhou část, ale smrdí. Měl jsi to na ksichtě. To už za sebe nevezmu.